Porotci soutěže Stavba roku to letos neměli vůbec jednoduché. A to nejen kvůli mnoha významným architektonickým skvostům a inženýrským nápadům, ale také době koronavirové, která zkomplikovala nejednu akci. S tím se však nakonec vypořádali a letošní vyhlášení v Otrokovické besedě se mohlo uskutečnit. Všechny stavby si zasloužily ocenění. Nakonec máme tedy kritéria, podle kterých postupujeme, takže už pak bereme množství třeba práce, množství specifických prvků na té stavbě a i společenský význam té stavby, takže nakonec opravdu se rozhodujeme podle kritérií, které máme dané v přihlášce. Mezi vyhlášenými kategoriemi byly například stavby občanské vybavenosti, průmyslové a zemědělské budovy nebo rodinné domy a dopravní stavby. Nejvyšší cenu Grand Prix architekta Pavla Nováka letos získala vědecká rekonstrukce Národní kulturní památky Libušín. Musím poděkovat 222 architektům, inženýrům, technikům, řemeslníkům, restaurátorům, hasičům, kteří se na té stavbě podíleli. A musím poděkovat tisícům a tisícům lidí, kteří se zapojili do sbírky na obnovu Libušína a mezi nimi i mnoha institucím. A protože jsme tady na půdě Zlínského kraje, tak musím poděkovat i Zlínskému kraji, protože z té skupiny dárců byl jeden z největších. Památku poničil v roce 2014 rozsáhlý požár. Během rekonstrukce byly využity tradiční postupy a technologie. To úsilí ocenil také hejtman Radim Holiš, který památce udělil osobní ocenění. Je to opravdu nejsložitější stavba, která tady byla v poslední době realizovaná, s největším příběhem, zároveň i s velkou odborností, kdy se tam dělalo řadu odborných studií toho, jaké materiály, jaké se tam používaly, z čeho byly vlastně smíchány, když mluvím třeba například o barvách. Podle slov hejtmana je toto vyhlášení také přehlídkou toho, co vše díky významným osobnostem ze stavebnictví v kraji vzniklo.